Tady pan Odvárka, prosím. Je? Je, tak to je zázrak. Tak, tady pár zpráviček. Pan Gašparovič si upravil z ochrankára operku prepsa. No to je docela zajímavý, protože on dostal doživotně přiděleného policistu jako prezident a využívá ho na to, aby mu venčil psa, no tak dobře. Tohle je zajímavá věc. Zoo kvůli hlučnému sexu oddělila oslí pár. To jenom, abyste věděli, co se přihodilo. Nestalo se to teda ani u nás, ale ani na Slovensku, ale v Polsku. Tam osel s oslicí se milovali tak vášnivě, že to budilo celý okolí. A zoologická zahrada teda je oddělila, aby nerušili. Ovšem zbouřili se ochránci zvířat a taky politici, takže ty osly dali zase k sobě a nikdo tam nezamhouří oko. Češi si jezdí přivydělávat do Rakouska, prodávají svou krev. Takzvaně na krev. Tohle přeskočíme. A tohle je z Česka speciální zpráva, prosím vás. Hora Blaník připadne u nás v restitucích církvi. Hříb by mohl na oplátku dostat stát. Čili my už tam jedeme krajinu, privatizaci krajiny. I to, doufám, k vám přijde. Je se na co těšit. Tak, to by bylo všechno.